Čau Spartani, vítám vás u předzápasového rozboru utkání z Plzní. Pojďme se podívat na tabulku, Plzeň je nad náma, je druhá, my jsme třetí. Je to o 11 bodů, Plzeň má 55, my 44, takže pokud vyhrajeme, tak se tak nějak přiblížíme. Ale jako... A v té nástavbě by se s tím možná ještě nechalo něco udělat, ale zatím prostě 11 bodů je dost. Je dost, no. Pokud prohrajeme, no tak... Prostě prohrajeme, asi to taky moc neřeší. Zůstaneme třetí, to je hlavní. To je hlavní, aspoň že tak. No. To je hlavní. Tak, kdybychom se podívali na posledních 4 jarní utkání, což pro Spartu je lepší bilance, protože máme všechny 4 výhry. Plzeň má 1 remízu a 3 výhry a remízu má s Mladou Boleslaví. My jsme dali víc gólů teď na jaře, dali jsme jich 8, Plzeň jich dala jenom 6, ale jsme víc dostali. Oni dostali 2 a my 4. No. Poslední zápas Plzní jsme odehráli u nich a tam jsme prohráli 1-0 díky, nebo spíš bohužel, kvůli vlastnímu gólu Uroše. Posledních 5 zápasů, co jsme hráli doma z Plzní, na Letný, tak jsme 2 vyhráli, 3 jsme prohráli. Takže je to taky záporný. A doufám, že se to teď srovná. Mohlo by už konečně, teď konce nám docela daří. Proti Plzni by nám taky mohlo pomoct to, že jsme vyhráli v Liberci 1-0, kde jsme předtím nevyhráli 7 let. Takže na tu psychiku by to mohlo být dobrý a mohlo by nám to hodně pomoct. Já si myslím, že tenhle ten zápas bude úplně opačný než zápas v Liberci. Myslím si, že těch gólů bude padat mnohem víc. Proti Plzni nemá smysl hrát nějak na obranu. Naše obrana Plzeň nezvládne, prostě to nevyjde. To asi bohužel ne. A ve výsledku největším nepřítelem pro nás není mančaft v Plzni, ale Zaustel. Kterýho to tam bude lítat asi jako hodně. Tak asi jako tam to bude hořet jako obvykle. A ještě bych rád zmínil jednoho, nebo spíš jejich posilu. Poslední teďka. Mluvíme k tobě, Jakube. Jo, která je Jakub Brabec. Který nás nasral. Nás všechny slušně nasral. Tohle to jako to od něj není vůbec hezký, akorát, že jde do Plzně a... Tak Jakub si sem přišel evidentně jako vydělat a... Asi. Jako nevíme, jak to bylo všechno, ale prostě nedohodnout se Spartu a jít do Plzně, to je prostě trošičku sviňárna. To je špatný, no. Ale Jakubovi Brabcovi to bude téma, kterým se budeme věnovat určitě v nějakým samostatným videu. Určitě. V blízké době. Takže a ještě bych jenom rád řekl, že oni mu to dají na Letý určitě všichni sežrat. To doufám, jo. Jako doufám, že každý, kdo tam bude, tak a jestli Brabec nastoupí, tak mu dají jasně najevo, co si o něm všichni myslíme. A přesně tak. A zlobte. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a do příště se mějte. Ciao. Ciao.